začaly volby nového prezidenta České republiky. Tříkrálová sbírka vynesla 100 000 korun. A město Otrokovice se bude prezentovat na veletrhu Region Tour. Dobrý den, vítám vás u dalšího aktuálního zpravodajství televize Otrokovice. Úderem 14. hodiny se v pátek 12. ledna otevřely volební místnosti a začaly tak druhé přímé volby nového prezidenta České republiky. Lidé vybírají z 9 kandidátů. Pokud se nepodaří žádnému z nich získat v prvním kole přes 50% hlasů, uskuteční se kolo druhé v termínu 26. a 27. ledna. V něm už voliči vyberou pouze ze 2 nejúspěšnějších kandidátů z kola prvního. Je 14 hodin 12. ledna 2018. Považuji prezidentské volby za zahájené. Prezidentské volby začaly v Otrokovicích naprosto poklidně. Jen v prvních chvílích, těsně po otevření volebních místností, museli lidé vystát menší fronty před plentou, za kterou se vkládají lístky do úředních obálek. Přesto se mohlo zdát, že by právě druhé přímé volby prezidenta České republiky mohly mít vyšší účast než volby jiné. A tak, zatímco v Otrokovické městské galerii, kde byla jedna z volebních místností, vládl klid a pohoda, úřadující prezident Miloš Zeman, respektive jeho ochranka, se dostali do konfliktu s mladou ženou, která svůj názor projevila poněkud zvláštním způsobem. Přesně na Tři krále, tedy v sobotu 6. ledna, vyrazili do otrokovických domácností desítky koledníků. A tak se díky štědrosti Otrokovianů podařilo ve Tříkrálové sbírce nashromáždit téměř 300 000 korun. Do Betléma, do Sálaše, do Betléma pospícháme, ještě málo darů máme. Tak vás proce zdravíme. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Štěstí. Pojďte dál. Dobrý den. Tříkrálová sbírka v letošním roce dopadla velice dobře, sluníčko nám teda přálo, takže taky mělo pozitivní vliv na tu sbírku, protože lidi byli velice milí, štědří, velice nás mile přivítali. Tady v Otrokovici se vybrala téměř 300 000, celkově na ORP Otrokovice to dělalo nějakých 717 000, což je zhruba o nějakých, když to počítal, 24 000 výš než v roce 2017, takže je vidět, že ti lidi jsou pořád solidární a chcou přispívat a chcou pomáhat ostatním potřebným lidem. K čemu bude vybraná částka určena? Ta částka, která, jak jsem ji zmiňoval, bude jednak pro přímo pomoc sociálně potřebným, ať už handicapovaným nebo zdravotně postiženým, nebo lidem, které se ocitli v nějaké hmotné nouzi. Dále chtěli bychom tady opravit trošku fasádu na tomto domově pro seniory. No a nově nám tam přibyla jedna taková bohužel mimořádná událost, která se odehrála mezi svátkama, kde na našem azylovém domě nám vyhořela část dílny, kde právě naši klienti pracují, takže možná i čas bude použita pro další vybavení nebo opravu toho objektu. Tříkrálová sbírka není jedinou akcí, kterou pořádáte? Takže my v podstatě máme 9 sociálních služeb, jednak zaměřené na seniory nebo i právě na ty lidi sociálně vyloučených, na matky s dětmi, takže je to komplex takových služeb, které můžeme poskytnout našim občanům vlastně i v rámci ORP Otrokovice. Veškeré tyto údaje na naší webové stránka, nyní teďka chystáme i nové letáky, takže určitě se s nima seznámíte. Vyšujem vám štěstí, zdraví, dlouhá léta. My jsme k vám přišli zdaleka. Děkujem, krásné to bylo. Danielka vám dá do kasičky. Na Tři krále ožil také areál za Moravní lávkou. Setkali se tam sportovci při tradičním terénním běhu. A díky slunečním paprskům, které rozpustili zmrzlou hlínu, to byl závod pěkně blátivý. Tak připravte se, start! Práva byla startována druhý ročník trojhové přípravového běhu.
na 10 km. Dneska se uskutečnil v pořadí druhý ročník trailového běhu Tří králů. V loňském roce, kdy bylo extrémní počasí a panovala teplota minus 16, letos se zase karta obrátila a opravdu se jedná o extrém, protože v lednu, aby bylo 11 stupňů a krásně slunečno a teplo, je druhý extrém. I přesto jsme trať připravili tady za Lávkou, za řekou Moravou, o celkové délce 5 km pro závodníky na 5 km s převýšením 200 metrů a pro závodníky na 10 km to byly ty dvě kola. Samozřejmě nesmí chybět i na takových závodech dětské závody, které se uskutečnily jako před startem tady těchto dvou běhů. Celou tuto akci pořádá Kezbuk, což je klub extrémních sportů v Otrokovicích, který se zabývá právě extrémními sporty, nejenom běžeckými, ale i cyklistickými a dalšími extrémními. Já jsem rád, že se do této aktivity pustili. Je tady velká návštěvnost, byť počasí máme jarní, měla by být zima, takže na trati má i stížené podmínky, protože je takové příjemné blátičko, ale jsou všichni dobří, že šli si zasportovat. Byly tady dětské kategorie, dospělé kategorie, takže já všem, kteří se zúčastnili, blahopřeju. Jednak k tomu, že se dali na to, že šli běhat, udělali něco pro své tělo, pro své zdraví. A všem přeji do nového roku všechno nejlepší. Cena tepla se pro obyvatele Otrokovic v této topné sezóně výrazně nezvýší. Již třetím rokem se platby za topnou sezonu drží na zhruba stejné úrovni a případné navýšení jen kryje roční inflaci. I pro rok 2018 se Rada města Otrokovice zabývala cenou tepla. Bylo to tak v prosinci na Radě města a Rada města na doporučení dozorčí rady schválila přibližnou cenu tepla na 2018 o 4,60 Kč gigajoule vyšší, než byla v roce 2017. Nicméně toto drobné navýšení, když si vezmeme meziroční nárůst inflace, který očekávaný nad 2%, i růst energií v jiných oblastech, jako elektrická energie, tak je víceméně marginální a symbolický. Navíc ještě v tom kontextu, kdy cena tepelné energie pro otrokovické občany z našeho zařízení se v letech 2013 až 2016 pohybovala na vyšší úrovni, než jakou schválila teďka Rada města Otrokovice pro 2018. Tedy lze hovořit o tom, že cena tepla v Otrokovicích pro otrokovické občany z našeho zařízení je cena stabilní a mají tady jistotu jak v kvalitě, tak i ceně. Město Otrokovice se tradičně prezentuje na veletrhu cestovního ruchu Region Tour. Ani letos tomu nebude jinak, a tak vás srdečně zveme na brněnské výstaviště. Na prahu nového roku většinou plánujeme a co se nám daří velmi dobře plánovat, tak je většinou dovolená anebo volný čas s rodinou a dětmi. No a já bych si dovolila naše spoluobčany pozvat na jednu z největších akcí, která se koná u nás v České republice, tady blízko na Moravě v Brně, a je to akce cestovního ruchu Go Region Tour. Cílem této akce je vlastně zahájit, každé město zahájí svou turistickou sezónu, představí turistické destinace a zároveň horké novinky. I naše město bude součástí, tak jako každoročně, součástí expozice Zlínského kraje. A máme taky horkou novinku, tu bych nyní nechtěla prozrazovat, ale společně s pracovnicemi Turistického informačního centra se budeme hlásit ke stému výročí, se hrdě hlásíme ke stému výročí vzniku Československa, takže pracovnice Turistického informačního centra včetně nebo společně s pracovnicemi městského úřadu budou v dobových prvorepublikových kostýmech lákat návštěvníky k nám do Otrokovic. Naše město je mladé, dynamické nebo dynamicky se rozvíjející, zelené, ale také podnikatelské, průmyslové, a myslím si, že máme co nabídnout. Nacházíme se zde v Otrokovické besedě u Turistického informačního centra. Napadá mě, že bychom mohli cíleně pozvat
podnikatele, zaměřit se na podnikatele a vytěžit náš kongresový sál. Máme tady také samozřejmě páteřní cyklostezky, jak jsem ji zmiňovala, volný čas. Máme spoustu věcí, co můžeme nabídnout a já věřím, že naši spoluobčané nebo návštěvníci, kteří si chtějí naplánovat dovolenou, tak mají možnost právě přijít i k našemu stánku a my je se srdcem na dlani rádi přivítáme a ukážeme, co máme nového pro ně připraveno pro letošní rok. S příchodem nového roku došlo k několika změnám v Otrokovické besedě. Jedna se týká přímo vedení společnosti, ta druhá zlepšení komunikace s veřejností. Od 1. ledna má Otrokovická beseda nového jednatele, který uspěl ve výběrovém řízení a ujal se tak vedení společnosti. Jednou z priorit nového vedení besedy je zachování oblíbených městských akcí. Nicméně určitě bych rád pro občany Otrokovic a nejen je, i z okolní blízkých obcí udělal společně se svými kolegy nějaké nové zajímavé projekty či akce městského či i místního regionálního významu. Otrokovická beseda má tak nakročeno do budoucnosti plné kultury a společenských akcí. A to také díky předchozím profesním zkušenostem nového vedení. V mém bývalém pracovišti jsem vedl určitým lidí, kteří se zabývali různou organizací různých slavnostních akcí, odborných konferencí a podobného charakteru. Takže i s prostorami Otrokovické besedy jsem se ve svém profesním životě už několikrát potkal, i s mnohými kolegy, které tady jsem potkal, takže myslím si, že prostředí znám a věřím, že to bude ku prospěchu věci. S novým rokem spustila Otrokovická beseda také nové webové stránky. Ty jsou nyní mnohem přístupnější široké veřejnosti a umožňují například také online objednávání vstupenek na jednotlivá představení. V novém objednávkovém systému máme nový vstupenkový program, který zdokonaluje rychlost prodeje, to znamená máme, já tomu říkám, peníženkové vstupenky. Usnadňuje nám prodej vstupenek pro zákazníky tím, že si mohou z domu online zakoupit vstupenky z domu. U nás se telefonicky rezervují na 7 dní. Jakým způsobem je možno vstupenky zaplatit? Vstupenky je možno zaplatit automaticky v hotovosti, poukázkami, platební kartou a online. To je ode mě vše. Na viděnou.